Ahojte, čaute, dneska sa pozrieme na nejaké TikToky nové, ktoré nám tu pribudli, dáme si zvuk a ideme na to. Plný internet bludov vo veterných elektrárnach, je to strašne zlé, aký infrazvuk to vyrába a aké to škaredé. Dobre. Léčebně, kde se sléčil, bylo evidentně něco špatně šarpej. Dle mého mínění by měl DJ Rockstar začít vetovat. Toto dosť v pohode. Ty lůzre, ty lemro, ty žebráku jeden, kdybys viděl, jak já jsem ve vatě. Doslova. Tak to mám rád. Žiarli tvoj muž na to, že si nad tvojimi fotkami honia iní muži? No čo povíš? To sa môžeme opýtať rovno jeho. Zlato? No. Zlato? Žiarliš, keď si na mne honia iní muži? Asi nie. Asi? Či? Neviem. Žiarliš? Ne. Wow. Asi ne. Určite. Ten kokot ide proti smere. Dobrý deň, cestná kontrola. Poprosím občiansky, vodický preukaz a technický preukaz od vozidla. Jak to, že ideš proti smere? I'm English. I don't understand you. Ježiš Mária, nerozumím ani hovno. Laci, poď sem. To sú Angličani, oni nevedia po slovensky. How are you? All right. How are you? Ja sa mám dobre, počúvaj ma sem. Snor, left side, right side. OK? OK? Yes. Okay. Sorry. Yes. I'm sorry. Yes. Okay. No. To som už niekedy videl. Prodlužovat vlasy. Prosím. Akým To zóbkem? jsem já před 2 lety, kde jsem se rozhodla naprosto Ona má změnit tuším svůj ten istý život mikrofón, a alebo obnovit podobný svůj mikrofón, ako mám ja. Nebudu vám lhát, začínala Keratín. jsem aspoň No to nič, to je reklama. Ili ako je neko normalan, razumeš? Bracho! Ajde, može, nema problema, brate. Odradit ću. Može, nema problema, brate. Počkaj, tomuto idem napísať. Kde mám zvuk? Prečo nejde zvuk? Haló? Prečo nejde zvuk? Ježišmarja, já se omlouvám, ale dnes už mám bohužel jenom jeden volný lístek. Akože na to, jak extrémne náročné to muselo byť natočiť, zohnať a proste vyriešiť všetky tie náležitosti okolo toho. A pritom je to taká blbosť. Inventúru na profile, čo to znamená presne? Čus, jak jsem říkal, přijeli lidi z Nestlé. Moc děkuju za nudle korejský, nevěděl jsem, že Magi pod ně taky spadá. Dali mi 2 krabice, můžu to rozdat, není to úplně spolupráce, chtěli vědět, jak chutnají, tak to nějak zjistím. Dohromady, jo? Čau. Ahoj. Zdraví vás takhle tady často lidi, nebo ne? Čau, ne? Říkaj dobrý den. Tady prostě... Všechno. Já jsem vychovaný, ale prostě... Nemáte náhodou TikTok?
No vlastně dneska jsme tady poprvé. No a docela jo. A jsem rád doufala, že vás tady uvidím. Jo, tak dneska máš zrovna štěstí. Jo. To jsou Najsilnejší predajca v onom. Nie, ty máš povedať, že nie si pod papučou. Nie som pod Lebo by si naozaj myslel, že si pod papučou. Tak, povedz, ja som tu pán domu. Ja som tu pán domu. Tak, dobre, šikovka. Šilulka tam bolo napísané. Pokuta za účtenku rozuřila veřejnost. Majitel rodinného stánku s Langoši na Slovensku To už aj v Čechách? dostal od finanční Teraz, no, tá vidíš. Jan Žižka. Jan Žižka. Člověk, který ve středověku dělal takovej bordel, že kdyby žil dneska, měl by vlastní dokument. Red Bull so smotanou? Žižku si určite pozrite. Fakt dobre. Sice je to trend starý približne 2 alebo 3 roky, ale k nám prišiel až teraz a ja som to stále nemala, takže to poďme vyskúšať. Čo budeme potrebovať? Smotanu na šľahanie, Red Bull a lat. Ja to mám v mažiari, lebo som nemala fancy drvený lat, hej, katne. A teraz to najdôležitejšie, v podstate, čokoláda by som tam hodila. Kokos, ja tam ešte nadrbím jahody. Tomu ver, počkaj. Jo, urobíme to fancy, keď už to robíme. Dolieme smotanu a jahody. Ja sa ešte zamýšľam, že to ešte nebude také pekné. Teraz to je dobré. Ale asi by som to nepila len, že smotana a Red Bull, že reálne to není také. Keď tam dáš ešte tú škoricu, alebo niečo také. Pane premiére, přišel Dobre, tohto sme mali Blood dnes. of Don Walker konečně dostal datum vydání. Ale tahle hra rozhodně nebude pro každého. Celý příběh se odehrává ve 14. století v Evropě, která se rozpadá pod tlakem válek a moru. Za 7 rokov streamovania Upírský To mi pripadá jak KCDčko 14. storočí. zaklínač Blood of Don Walker konečně dostal datum vydání. Ale tahle hra rozhodně nebude pro každého. Celý příběh se odehrává ve 14. století v Evropě, která se rozpadá pod tlakem válek a moru. Aby toho nebylo málo, přichází ještě něco mnohem horšího. Upíři přestávají žít ve stínech a začínají ovládat celý region Vale Sangora, kde se z lidí stává pouhý zdroj krve. Do tohoto světa vstupujeme jako Cohen, obyčejný člověk, který se dostane do situace, kterou neměl šanci přežít. Jenže místo smrti se probudí jako něco mezi člověkem a upírem a tím se z něj stává takzvaný Don Walker. Jeho rodina byla zachráněna před morem, starověkým upírem, ale za cenu, která je uvrhla do pasti a Cohen má na jejich záchranu přesně 30 dní a nocí. A tady přichází hlavní mechanika celé hry. Máš jen 30 dní, každý úkol i interakce tě stojí čas, ale volný průzkum světa ho neposouvá. Díky tomu nebudeš ztrácet svobodu, ale stejně musíš pečlivě volit, co zvládneš a co obětuješ. Podle dne i noci se bude měnit i samotný Cohen. Ve dne funguješ relativně normálně, chodíš mezi lidmi, bereš úkoly, komunikuješ, bojuješ s mečem, zatímco využíváš temnou magii. Jenže jakmile padne noc, hra se úplně změní. Získáš nadpřirozené schopnosti, pohybuješ se rychleji, lezeš po zdech, teleportuješ se a místo klasického boje začneš spíš lovit. A aby ses udržel naživu, musíš pít krev. Jenže čím víc ji piješ, tím víc ztrácíš kontrolu a postupně se měníš v něco, proti čemu vlastně bojuješ. To vyzerá brutál. Ovlivňuje nejen souboje, ale i vztahy s postavami a celý průběh příběhu. Celý svět bude Zahráme namířený to na tak, aby byl streame? menší, ale mnohem hustší a živější. Takže místo prázdných lokací Za 7 rokov streamovania sme boli podplatené, odmietnuté x razy, naozaj veľmi veľa razy, bez poriadnych štatistík a tým pádom bez poriadnych výsledkov a taktiež aj bez príjmov na to si zaplatí všetko, čo sme mali v jednotlivý mesiac. Tak ako to malo zmysel vtedy, tak to má zmysel aj teraz. A jediná vec, čo by som povedala a čo by mohla určite ľuďom pomôcť, keď sa vám nie vždycky darí, tak je naozaj to sa nevzdávať a prehodnotiť si, či ti to naozaj stojí za to. Pretože ak to stojí za to tebe a teraz to nemá také výsledky alebo čísla, aké ty chceš, to neznamená, že to proste nemá zmysel a že to v budúcnosti zmysel mať nebude. За 7 роков... Má pravdu. Слышь? Слышь? Ты же слэпмен, да? Да. Слушай, а это правда то, что ты укладываешь людей с одного удара? Бывает. Ну давай, ударь меня. Ты уверен? Конечно. И все? Я пожалел. Видали? Вот ваш слэп. Podívejte se na svět.
Práve som volala na mestskú políciu a hlasujem im, že po ceste medzi semaformi pobehuje zmetený tulavý psík. Je to veľký vlčiak. Prosím vás, viete si niekoho poslať, aby sa nestalo niečo horšie, aby ho nikto nezdrazil, sa veci vyriešili, lebo tak keďže je to vaša povinnosť, tak by ste to mali kurva robiť. To som nepovedala, čala som veľmi príjemne. Viete, čo tí srandisti spravili? Zrušili mi. Mňa už to vôbec nedokáže prekvapiť. Mňa sa to už stalo toľko x rázy, ale ešte nikdy sa mi nestalo, že by mi zrušili. Vždycky sa aspoň vyhovorili, že dobre pani, teraz máme plnky, proste nestíha sa. Musia sa primárne riešiť dôležitejšie veci, ako sú teda ľudia, lebo zvieratá nie sú na tej istej úrovni, čož proste je smutné, ale je Tento fakt pravděpodobně naprosto změní váš pohled na tetu Petúnii. Filmy ji prezentují jako ženu, která magii a kouzelnický svět z duše nenávidí a považuje ho za nenormální. V závěrečné knize se skrze Snapeovy vzpomínky dozvídáme, že když byla Lily přijata do Bradavic, malá Petúnie byla tak zoufalá, že napsala dopis samotnému Albusu Brumbálovi. V dopise ho prosila, aby udělal výjimku a nechal jí studovat v Bradavicích společně s její sestrou. Brumbál jí odpověděl velmi laskavě, ale musel jí odmítnout, protože neměla žádné magické nadání. Když Lily a Snape tento dopis našli, Petúnie se cítila ponížená a od té chvíle začala magii veřejně opovrhovat, aby zakryla svou bolest z toho, že nikdy... A to akože ako by ho našli, že išli Brumbálovi a tam ne? Ale já se chci jenom zeptat, jestli jsem debil já, jo. Bude to že asi tak. objednáváme nový lino. No tak pojď na to. A oni mají jako dopravu zdarma. No. A když to chceš vynést do patra, no. 7900. Ano. Jako zdá se to přehnaný jenom mně? Ne, no tak akože... Nebo to je nějaký překlik? Jako, To, že ono to je 300 €, hej, ale... Ja neviem, koľko si toho objednal, ale tak asi to tak bude, no. Buď sa s tým zmieriš, alebo si to vyniesieš sám. 1900 za to, že ti to vynesou do patra. Se vrátila dcera nájemnice. Dobrý den. A zdárové. Krátce na to se situace uvnitř bytu vyhrotila. Nemáš na to právo! Já na to právo mám. Ještě jednou, co jste to řekla, že mě chcete zabít? Mladá paní Marko. Se vrátila dcera nájemnice. Toto je ďalšia vychytávka, ktorá ti zlepší tvoj setup. Streamujem už 7 rokov na Twitchi a tých vychytávok mám kopec. Dnes tu mám veľkú podložku pod myš. A ak naozaj nemáš podložku pod myš, prosím, kúp si jednu. Fakt. Ale každopádne takáto XXL podložka je mega super, lebo za prvé môžeš máchať myšou ako len chceš a za druhé je to viac pohodlné pre obe tvoje ruky. Tiež ti tá podložka ochrání aj tvoj povrch stola, keby sa náhodou stala nejaká nehoda. A hlavne to vyzerá mega dobre. Celý setup je viac zjednotený a proste... Ja nemám spravené 3. rok daňové priznanie, porušil som niekoľko ťažkých paragrafov, zadlžil som sa 70 000, obetoval som svojich 200 000 sem, som závislý na kreku, neviem sa odtiaľto dostať, ešte tu mám dlhy a každý druhý deň nemám čo žrať ani čo fajčiť. Ja že nemám náladu. No ja som ho keď sledoval, on robil nejakého, neviem čo robil presne v Nemecku či kde, a že koľko on zarobí, že oproti Slovensku a tak, a teraz je takto na tom, to už je pár rokov. Už jste slyšeli o české hře, na které dělal Řezník? Toto by som si zahral. Nejbizarnější česká hra posledních let. ZNK Poslední exekuce. Za celou sérii stojí Martin Pol, alias Řezník, který první díl vytvořil už v roce 2002, prakticky sám v malování. Původně to měla být jen malá freeware hra pro kámoše, ale díky totálně nekvalitnímu humoru se z toho stal kult českého internetu. Zapomeňte na zachraňování světa. Hlavním hrdinou je Vladimír Brehovský, 63letý exekutor, co miluje chlast, bůček a agresivitu. Právě ho opustila žena, má gigantickou kocovinu, před sebou poslední pracovní den před důchodem. No a váš úkol? Vymáhat dluhy z lidí, kteří jsou na tom ještě hůř než vy. Od dětí v děcáku až po mentálně handicapované. Je to brutální, je to nekorektní a je to zrcadlo českého exekučního systému, kterého se budete smát i cítit hrozně zároveň. Hratelnost je čistokrevná point and click adventura ze staré školy. Budete procházet 40 ručně kreslených obrazovek, sbírat předměty, kombinovat je a řešit bizární situace. A nebudou chybět ani speciální vypečené exekutorské pasáže, což jsou takové... Kto chce, aby sme to zahrali na streame, na Kiku alebo Twitchi, tak dajte like, koment, odber, zdieľanie. A keď nechcete, aby sme to zahrali, tak dajte koment, like, zdieľanie, odber. A ja vám ďakujem za toto video, že ste ho zliadli až sem. Vidíme sa tam, dole v popise, máte linky, majte sa a čau.